Já jsem Kekel, tohle je můj sklep a dneska to bude zas nějaký překvápko z křišťálového osudí. No a protože jsem princip této série vysvětloval snad už tisíckrát, tak tentokrát nic vysvětlovat nebudu, prostě tam šáhnu, něco vytáhnu a přečtu to. No a pro případní zájemce ten princip tohodle toho všeho vysvětlím až po textu. No, ono čas od času si trochu zaexperimentovat není na škodu. No ne? Tak jdeme na to. Vezmem něco. Tak. Je to jeden text? No. No, to nechci. Ale to je docela náhoda, protože tenhle ten text jsem do toho osudí vhodil relativně nedávno. No ale to vůbec nevadí. Pojďme na to. Jmenuje se to Survival v brdských lesích. Jedna, dvě, tři. Tři jiskry odskočily od dvou křemenů, kterými o sebe křísl Marek, hlavní instruktor přežití v brdských lesích. Tři jiskry. To bylo jasné znamení, že se máme okamžitě shromáždit kolem strouchnivělého pařezu. A taky, že to bude vážné. Během minuty jsme vylezli ze svých přístřešků z mechu a kapradí a do jednoho jsme se vyrovnali na lesním paloučku. Markův pohled směřoval do země, ale i přesto všichni poznali, že je fakt nasraný. Když jsem říkal, že hlavním cílem tohle kurzu je šáhnout si na dno, tak jsem ale v žádném případě nemyslel pánevní dno tady slečny instruktorky Kateřiny. Ty dobytku! Zaměřil Marek svůj pohled na jednoho z nás a mrštil po něm sežmoulenou kouli z lišejníků. Za trest ti z denního potravinového přídělu strhávám 15 larviček, zabavuji ti tvůj mechový filtr a následující 3 noci budeš spát na šišce. Na šišce z borovice Lambertové. Ve skupině se začala šířit nejistota a ti zkušenější survivalisté zalapali po dechu. Z borovice Lambertové, zopakoval ještě jednou instruktor Marek a ze svého vaku vytáhl to děsivé 60-centimetrové monstrum. No ano, kdo neměl tu čest se šiškou borovice Lambertové se potkat, tak pravděpodobně nedokáže úplně docenit a vlastně si představit tu hrůzu těch následujících 3 nocí, která čekala na toho nestydu. No ne nadarmo se Lambertovce říká Big Pine nebo Gigantic Pine. No je to tak. No ale zpátky k tomu, co jsem vlastně slíbil na začátku. Ten princip. Protože je možný, že tady mezi váma ještě v tuhle chvíli bude někdo, kdo tuhle tu sérii vidí poprvé. A vlastně vůbec nechápe, co to je a kde se tady vzal ten text a kdo ho napsal a proč vlastně napsal tohle. Jinou, napsal jsem to já. No, ale je to vlastně jenom takovej kousek nedopsaného textu. Prostě taková situace, u které mě přišlo, že kolem ní by se dala jakoby vystavět povídka celá. Ale v tu chvíli, kdy jsem to psal, mě vlastně nic na to stavění úplně jako nenapadlo. Takže jsem ten papír takhle vzal, takhle jsem ho složil a hodil jsem ho do tohoto tajemného křišťálového osudí.
No já tam totiž házím takovýhle nápady, tyhle ty nedopracované věci. No a čas od času z toho něco vytáhnu a tady to takhle přečtu. Ono to může být docela zajímavé. Někdy se mi to zalíbí, řeknu si, aha, to má budoucnost, nechám si to venku a třeba to je dopracu. No a nebo ne, nebo to takhle hodím zase zpátky a nechám to tam pár let uležet. Takže já prostě z toho osudí tahám takový střípky. No. Proto se tady ta série jmenuje Střípky geniality. No, teď jsem vlastně vysvětlil ty střípky a tu genialitu snad asi ani vysvětlat nemusím. To je snad jasné. No, tak to bude asi všechno. Tak se mějte dobře. Napište mi ještě nějaký vaše zvídavý dotazy a příště se uvidíme u té kvandy. Tak čus.